Nedávno mi psala o radu žena, která se vypořádává se strachem v průběhu svého těhotenství. A tohle video je pro ty z vás, kdo jednak chcete mít co nejhezčí průběh vašeho těhotenství a porodu, ale možná si z toho vezmete něco i vy, kdo se vypořádáváte se strachem jako takovým. I když budu mluvit specificky spíš o strachu, který se týká těhotenství a obav s tím spojených. Takže ty obavy můžou být nejrůznějšího rázu, aby všechno dobře proběhlo, aby miminko bylo zdravé, aby porod byl krásný, aby jsme nic nepokazili a tak dále a tak dále. Co se týká strachu, který prožíváme v těhotenství, a pravděpodobně se to dá říct o jiných strachách, je to, že my jsme do značné míry naprogramovaní k tomu se bát. Obzvlášť v kontextu těhotenství a porodu můžeme zachytit celou řadu zpráv, které nám spíš strach nahání, ať už se to týká dramatičnosti porodu, který bývá zobrazován během třeba v hollywoodských filmech nebo v jakékoliv filmografii, často porod je stvárněn poměrně dramatickým způsobem. Můžou to být zkušenosti, které byly ve vaší rodině nebo ve vašem okolí, a můžou to být i poznámky ze strany blízkých i vzdálenějších lidí, ze strany lékařů a podobně. A tohle je důležité vzít v potaz, protože když si uvědomíme, že do značné míry reagujeme na to naše okolí, na podněty, které dostáváme, tak od toho můžeme získat i určitý odstup. A moje doporučení číslo jedna je, abyste se obklopili lidmi, kteří mají s těhotenstvím a porodem co nejlepší zkušenost. To znamená ženy, které rodily krásně a rodily rády a měly hezkou zkušenost. Třeba jedna z mých porodních asistentek říkala, já tak miluju porody, já mám 3 děti, a kdybych se o ně nemusela starat, tak já bych rodila další a další. Já když jsem porodila první dítě, tak já jsem měla tolik energie, tolik elánu, tolik radosti, že bych hnedka šla rodit za všechny ty ostatní ženy, které tam byly spolu se mnou. A ona zkrátka milovala rodit. Jo? A já bych vám doporučila, abyste si našli co nejvíc žen s podobnou zkušeností, které své porody prošly hezkým způsobem, protože oni vám to mohou předat. A jenom tím, že s nima jste v kontaktu, že si s nima povídáte, ať už po samotném porodu nebo věcech, které s tím souvisejí, tak oni na vás můžou přenést část té zkušenosti. Tak jako se přenáší ten strach z lidí, kteří mají úzkost a obavy, tak se přenáší i to pozitivní naladění. Proto je důležité obklopit se těmi, kdo porod prožívají jako krásnou, přirozenou záležitost. A takových žen je naštěstí spousta, takže stačí se zaměřit a zapátrat. A i když třeba nebudou ve vašem bezprostředním okolí, tak teďka na internetu už najdete spoustu úžasných zdrojů a můžete se propojit, ať už virtuálně, nebo se pak navštívit. Další věc, kterou bych doporučila těhotným ženám, aby si našli porodní asistentku, ke které mají důvěru, se kterou se cítí dobře, která je také tou nositelkou určitého klidu, uvolnění, pozitivního přístupu a která vás bude provázet po dobu toho těhotenství a porodu a pak ještě doby po porodu. Jo, ideálně pokrýt celou tady tu dlouhé období těhotenství, porod, ale i ty poporodní minimálně týdny. A tady neváhejte hledat a projít a třeba nakontaktovat 5-10 porodních asistentek, popovídat si s nima, tak abyste se cítili, že tam je nějaké propojení, že se s nima cítíte dobře, že si rozumíte, že jste na stejné vlně, že vás ta žena něčím oslovuje, protože je důležité, abyste se s tou porodní asistentkou cítili velmi dobře, velmi pohodlně a velmi uvolněně, pokud vás má provázet tímhle obdobím a porodem. Další, co bych vám doporučila, je přepis limbického otisku. To je vedená meditace, kterou děláme tady v Čechách už mnoho let ve formě půldenního programu. A tahle meditace je zaměřená na to, jak přepsat mnoho zkušeností z našeho života, které nebyly úplně ideální. A velká část se týká i samotného příchodu na svět.
A Elena Tonetti, která je autorkou téhle meditace, říká, že jak se rodíme, jak přicházíme na svět, tak máme silnou tendenci podobným způsobem sami rodit, jako ženy. To znamená, pokud náš vlastní porod nebyl úplně ideální, a nevím, jestli máte nebo nemáte informace od svojí maminky, jestli vám vyprávěla o toho porodu, když vy jste přicházeli na svět, jaké u toho měla pocity, co zažívala, jak to celé probíhalo, je pravděpodobné, že ten porod nebyl úplně skvělý. A vy můžete přepsat tuhle zkušenost tak, aby to ve vás neneslo stopy. Zatím je poznání Eleny, která hodně let pracovala s ženama, které rodily, a říkala, že ta spolupráce začala nejpozději v době, kdy ty ženy počaly a pracovali s tou ženou a pracovali i s tatínkem toho dítěte. To znamená s oběma, s celým tím párem. A jak možná tušíte, nebyla to jenom příprava na porod po technické stránce, ale byla to ta vnitřní práce, která se zabývala tím, abychom se zbavili úzkostí, obav, napětí, protože je to právě strach, který může pak mnohé znesnadňovat. To znamená, že jakákoliv práce na vnitřním uvolnění, klidu, sebepřijetí, lásce k sobě je výbornou přípravou na porod. A pochopitelně nejenom na porod, ale na život jako takový. Takže přepis limbického otisku bych doporučila taky. Zpravidla tohle děláme tak jednou za 2 měsíce. Další termín teď máme na konci září. A když mluvím o lásce k sobě, tak i tady mám pozvánku do mého online programu Láska je tvůj zdroj, což je program vytvořený speciálně pro ženy. Probíhá s mojí živou podporou, ale virtuálně, to znamená u vás doma nebo kdekoliv, kde mě budete sledovat. Ale procházíme společně ve stejném čase jako skupina různé zkušenosti, které se týkají lásky k sobě, přijetí sebe sama. Je tam i vztah s maminkou, což jsou prostě témata, které zásadním způsobem zasahují do našeho života, do našich vztahů i do našeho těhotenství a porodu. A když my se sami stáváme maminkama. Takže jsou tam taková hodně, hodně klíčová témata pro všechny ženy. Láska je tvůj zdroj. A je na to třeba několik hodin týdně a ten program trvá 4 týdny, takže je to něco, co zvládnou i velmi zaneprázdněné ženy. A další doporučení, která se týkají porodu, je... Mě velmi pomohla například, kromě těch zdrojů, které jsem zmínila, já když jsem rodila, tak já už jsem měla za sebou přepis limbického otisku, práci s Elenou Tonetti, měla jsem za sebou zkrátka mnoho zkušeností, vědomé práce s tělem a tak dále. Ale co mě ještě velmi inspirovalo a dodalo takovou velkou důvěru a uvolnění, byla knížka Hypnoporod. A já jsem tuhle knihu chvilku ignorovala, protože mě tam to hypno jako neladilo. Já jsem říkala, no nějaká hypnoza, takový jako EZO prostě metody. Ale pak, když jsem ji začala číst, tak mě ta kniha velmi oslovila tím, že prezentuje porod v jeho jednoduchosti a přirozenosti. V podstatě vám to dodává jako ženám takovou tu důvěru, že vaše tělo ví, jak má porodit. Tak jako to ví tělo kočky, tělo fenky, tělo kobily. Prostě my víme, jak máme rodit svoje mláďata. A pokud to nekomplikujeme přílišnými úvahami, tak většinou ten proces bývá poměrně snadný. Ale zase klíčové je sebe důvěra, důvěra v sebe, důvěra v tělo, určitá míra uvolnění, které plyne z té důvěry, sebe důvěry a důvěry v celý ten proces. A mě osobně ta kniha Hypnoporod velmi pomohla v tomhle ohledu, protože mě ukázala tu přirozenost toho porodu a tu schopnost, kterou my ženy máme porodit naše děti hezky, jednoduše, uvolněně. Takže to bych taky velmi doporučila. A na tu metodu hypnoporodu se pak váže i možnost
práce ve formě seminářů, což dělají ty, které s tím hypnoporodem pracují. Takže to určitě snadno vygooglujete na internetu hypnoporod, když zadáte, tak vám to nepochybně zobrazí nejenom knížku, ale i další ženy, které pracují s tím hypnoporodem jako průvodkyně, a i to může být skvělá podpora a skvělá příprava na váš vlastní porod. To jsou takové nejsilnější zdroje, které bych doporučila. A znovu chci ještě říct, že samozřejmě těhotenství a porod je takový přechodová fáze pro ženy. Je to jako přechod do nového stavu bytí. A ono to může aktivovat právě i různé rodové strachy, rodová témata, i věci, o kterých třeba nemáme povědomí na té vědomé úrovni, že jako nevíme, ale vnitřně to někde pracuje, takže to můžou být i zkušenosti maminky, babiček a dalších z té rodiny. A pokud třeba ve vaší rodině byl porod něco náročného, traumatického, já nevím, dítě zemřelo při porodu někomu z vašich předkyň, a nebo se to různě komplikovalo, tak je docela pochopitelné, že to vaše tělo může zažívat strach. Ale ten strach je ukotvený v minulosti, v těch záležitostech, které se odehrály dříve. A vy nejste nutně, jako nemusíte nutně být produktem toho svého strachu, nemusíte dál znovu opakovat tu bolavou zkušenost. Zkrátka na základě určitého uvědomění a přepsání těch zkušeností, ke kterým ve vaší rodině a ve vašem životě mohlo dojít. A právě k tomu všemu slouží ty věci, které jsem pojmenovávala. Přečíst si hypnoporod, zkontaktovat se se ženama, které rodily krásně a milujou to, přepis limbického otisku, práce na vztahu k sobě, láska k sobě, důvěra v sebe a ve svoje tělo, to je úplně klíčové při porodech a nejenom při porodech. Takže k tomu všemu můžete najít dostatek zdrojů. A jsem moc ráda, kdo posloucháte, že posloucháte, protože my skutečně máme tuhle možnost tvořit svůj život zásadním způsobem, přetvářet i nějaké ne úplně ideální podmínky, do kterých jsme se mohli narodit nebo co jsme v životě mohli projít. A my jako lidi máme tu schopnost, že si poměrně zásadním způsobem můžeme volit, jak svůj život prožíváme, jak ho žijeme, jak ho tvoříme. My nejsme jenom produktem okolností, ale my si tvoříme svoje vlastní podmínky, kdy minimálně v době, kdy jsme dospělí. Takže všem, kteří v nějaké formě pracují se svým strachem nebo obavami, ať už je to z těhotenství a porodu nebo v nějakém jiném kontextu, přeju, abyste získali víc a víc lehkosti a odstupu od těch obav, které vás svazují, a abyste svůj život žili v plnosti, v radosti a v té hluboké důvěře k sobě sama. Další zdroje najdete na mém webu denisapalečková.cz, kde je spousta článků, mnoho dalších videí, na mém YouTube kanálu najdete další videa. Najdete tam odkazy na živé semináře, které pořádám, ať už je to pro ženy nebo pro ženy i muže v kontextu partnerství anebo vědomé práce s tělem. A najdete tam odkazy i na online programy, které pořádám. Láska je tvůj zdroj, je jedním z nich. A najdete tam i programy k dalším tématům, jako je partnerství, jako je jak uspokojit ženu, program pro muže a další. Takže se podívejte na denisapalečková.cz, najdete tam mnoho materiálu, řada z toho je i zdarma, můžete si tam stáhnout 3 kroky, jak vylepšit svůj vztah, partnerský a další zdroje. Budu ráda, když video budete sdílet, ať se dostane i mezi další lidi, a těším se zase na viděnou.